Ahoj, lidé dobří. Vzpomínáte si, aspoň někteří, za hlubokého totáče se prodával nápoj zvaný Karotela. My jsme ho s maminkou měli strašně rádi a pořád jsme ho kupovali. Tak tohle bude něco podobného, protože ta Karotela byla z mrkve a z pomeranče. Tak tady jsem se tady jsem si dala karotku, přidám si pomeranč, tak. Trochu vody. Zavřu. Pojď blíž. A jedem. Skleničku, jdi na stranu, ty jsi svou práci udělal. A naleju si do skleničky. Tak, vzpomínka na nápoj Karotela. Dobrou chuť!